Dobrý. Takže můžeme se vrátit. No to je ten problém. Já nejsem technický genius. Berte to jako takové bojové cvičení. Ne, ale jako vidíte, že my nejsme žádní mágové, jako přes počítače a podobné věci. My jsme normální lidi, vy jste normální lidi a proto se na nás díváte. Jako. Tak koukám, kdo se nám to dozal. Ano, to jsou vesměs kamarádi, Mirka, Slávek, ano, na pana Vanda se už se těším. Aha, tak to děkuji. No, prosím tě, já jenom taková srandička. Já nevím, jestli ty jsi to náhodou nezahlídl nebo zahlídl, ale já jsem ze srandy jsem udělal takový rozhovor s Vladimírem Putinem na Facebooku. Já jsem něco takového samozřejmě zaregistroval, jako taková nadsázka, tak mě to přijde určitě samozřejmě vtipný, protože určitě ty máš tu nálepku, že jsi placen Kremlem. My také býváme často označováni jako proruští agenti a já nevím, co všechno, takže je dobré udělat s tím naším klebodárcem občas takové to kontaktní rozhovory. Hele, mě potom volalo fůra mých kamarádů a říkali mě, hele, to je dobře a chválili tam pro zajímavost, jako strašně chválili politiku, kterou dělá Orbán v Maďarsku. Ano. A ten můj kamarád říkal, no hele, já už se učím maďarsky. A já jsem mu říkal, no hele, už umíš něco? On říkal, no tak jako něco málo umím. A říkal, no tak co třeba umím? Tak, a on mě říkal, no já třeba vím, jak se řekne maďarsky včela. Víš, jak se řekne maďarsky včela? Ne, to vím. Nevíš? Ne. Maďarsky včela se řekne seremet. A víš, jak se řekne osa? Neseremet. Když už narážíš na toho Orbána, na to Maďarsko, tak já myslím, že hlavně naší vládu a našeho premiéra z toho musí bolet hlava, protože tam je totiž přesně vidět ten kontrast, když chceš něco dělat pro vlastní lidi a když nechceš. A tam prostě to nemůžeš nějak ani omluvit, ani to nemůžeš prostě zakecat, to nejde, protože přesně je vidět, že Maďarsko si jde svojí vlastní cestou a bytě v Evropské unii jako my, no tak prostě si jede svoji vlastní politiku, která vlastně obsahuje ten základní jediný bod a to, že prioritu musí mít vždycky vlastní občany, nikdo jiný. Jistě jsme Evropani, ale máme vlastní hrdost a můžeme si dělat, a to je strašně důležité, jakmile to pochopí ještě pár dalších států, tak nám bude dobře. Hele, ono je to strašný, já jsem jenom taková perlička zase na kraj, když jsme teda u těch maďarských Romů. Jo, mimochodem, ještě se tě zeptám. A víš, jak se řekne maďarský důchodce? Ano, povídej, teď se poučím. Už tván léty. To jsou takové moc hezké věci. To jsou takové věci, které jsme si povídali jako děti, jako na škole. Jasně, no, ale já jsem se tam nebyl podívat, ale požádal jsem kamaráda pražského, ať se tam jde podívat. A ten mě volal zpátky a říkal mě, to je naprostý nepředstavitelný děs, běžte se tam podívat. Špína, lidi se válejí po zemi, kouřejí, kde je napadne, záchod je naprosto znečištěný, je to jak ve Chlívku na tom hlavním nádraží. A já jsem říkal, no hele, já nevím, no prostě jako uvidíme, co s tím ten chytrák, ten náš pan hlavní Fiala, co s tím dokáže udělat, protože vypadá to, že jsou z toho naprosto bezradný. Ale víš co, jak já říkám s nadsázkou, zase se Praha přiblížila těm standardům západu evropských metropolí, protože když se půjdeš podívat a vidíš to, co se děje v Paříži, co se děje třeba v Berlíně a dalších městech, no tak samozřejmě tam je toto na denním pořádku. A to, že jsme umožnili tady prostě mít cikány z Ukrajiny nebo odkud jsou, tak to je prostě chyba naší vlády, protože já si myslím, že vlastních problémů máme víc než dost. Živíme vlastní nepřizpůsobivé, kteří nedělali celý život a dělat nikdy nebudou a dostávají spokojeně sociální dávky. A teď tady máme ještě migranty, kteří spokojeně přijedou, dělají takovou tu turistiku, natáhnou ruku, dostanou peníze, dostanou všechny možné výhody, pak zase někam frknou, nikdo o nich neví. No naprostý chaos. Teď vlastně zjišťují, že by bylo dobré ty dávky tedy změnit na naturální podobu, ano. Ale
to vždycky přijdou s křížkem po funuse. A kdo to platí? To neplatí ani pan Fiala, to neplatí ani pan Rakušan. No to platí daňoví poplatníci, kteří mají víc než svých starostí dost a dneska ještě živí vlastně cizí. Takhle to jako bohužel je prostě. A ty lidi, já beru ten Facebook jako velice dobrou informativní platformu, protože tam člověk vidí, kolik je tam lidí naštvaných. A kolik je tam lidí, ty lidi, kteří jako souhlasí s tou vládou, tak ty se tam prakticky nevyskytují, protože se tam bojí, protože vidí, že tam narazí. Jenomže, Pavle, my bychom potřebovali jednu zásadní věc, tu nespokojenost a naštvanost, přenést té sociální sítě do reality. Víš co, ono je hezký, když ty lidi nadávají na Facebooku a prostě jsou nespokojení, ale pak mají třeba volit možnost, mají možnost změny a podívej se, jaké jsou volební účasti. A podívej se, kolik lidí přijde k parlamentním volbám, krajským nebo komunálním. Prostě to jsou naprosto tristní čísla. A pak všichni nadávají doma nebo na sociálních sítích. Já chápu tu naštvanost lidí, já jsem taky naštvaný. Mě taky nikdo nic nedá zadarmo, taky se musím sám živit, ale ve finále prostě nám to nepomůže, když jsou potom nějaké akce, možnost demonstrace, no tak sejde se tam pár lidí a samozřejmě z toho má vláda srandu. Já říkám, dokud nebude plný Václavák, dokud nebude milion lidí v ulicích, tak nás nebudou brát vážně. No jistě, ano, to je prostě tady... Jediný, čemu všechny ty vlády rozuměly, jsou plní náměstí a když to tam vypadá, že bude generální stávka, samozřejmě, jo, ale ona nikdy nebude, protože u nás je ta společnost tak zblázněná ale, a rozdělená. A hlavně důležitá věc, Pavle, u nás jsou nefunkční odbory. Odbory jsou totiž vždycky byly spjaty za posledních 30 let ze sociální demokracií. Vždycky odboráři, čelní odboráři byli potom politiky z řad sociální demokracie. Začalo to Falbrem, pokračovalo to Dufkem, Štěchem a dalšími. Takže nikdy ty odbory nemůžou jít, vlastně pokud jsou tam lidé spjatí s vládnoucími politiky, tak nepůjdou proti těm vládnoucím. Ale vy ten středula je z Aspen institutu, stejně jako celá naše vládnoucí garnitura, on je odchovaný prostě stejnou organizací. No, takže pokud někdo vkládá svoje naděje do odborů, no tak to je naivní představa. No to je, já jenom koukám, co nám tady píšou. Viděli jste video z tiskovky Andora Šándora, víte, já jsem do dneška a myslel jsem si, že generál Andor Šándor, že je trošku... rozumný člověk, že prostě jeho názory jsem bral jako rozumné a celkem normální. Ale to, když nás dva dny napínal, jakože dneska přinese nějaké zásadní bezpečnostní sdělení a pak z toho vyjde teleshopping na bunkry, aby si lidé kupovali bunkry za zvýhodněnou cenu asi 300 nebo 400 tisíc, no tak já nevím, tak já si ťukám na čelo, protože to přece není normální. Mě to strašně mrzí. Jako, Pavle, v dnešní době, kdy lidé mají problém zaplatit složenky na elektřinu, plyn, kdy mají problém sehnat peníze na nájem, na jídlo, tak jim někdo nabízí bunkr za 300 nebo 400 tisíc. Na zahradě, jako kolik těch lidí má zahradu, kolik má pozemek, kde si může vykopat bunkr. No, to prostě, já nevím, to je, ale víš co, to je úplně mimo realitu. On se zesměšnil, což mě, já ho mám rád jako Andora, ale byl tady u mě ve vysílání dvakrát, jo, ale prostě, tady se bohužel zesměšnil. Jako, takže to je tolik k tomu dotazu, co tady jsem přistál, ale jako já jsem na to koukal úplně s otevřenou pusou, že jsem si říkal, že to je nějaká sranda, myslel jsem si, že to je nějaký for opožděný a prýlový, ale bohužel ona to byla realita. Hele, prosím tě, jako já nevím, já ještě Andy mu zavolám někdy a zeptám si, ona to třeba mě... Protože víš co, jako já zrovna jako k tomu člověku mě to jako nepasuje úplně. No právě, mě to přijde prostě úplně mimo. Takže nevím, co ho k tomu vedlo, samozřejmě, jaká byla motivace, ale říkám, jako nevím, no, nechápu tohle. No, jako ano, zklamal spoustu lidí, nepochybně. Prosím tě, hele, my máme ještě jedno výročí, což tě taky samozřejmě víš.
což je atentát na Reinharda Heydricha, jako jo. A prosím tě, já jsem si všiml, jenom když tak jako vidím ty různý diskuze na tom Facebooku, že i v tomhle tom případě je ta veřejnost hodně rozdělená, jako nikdo to nevnímá úplně stejně, ne že by byl jako proti tomu, ale tady je jedna skupina lidí, která říká, to je bezvadný, jsme se zviditelnili, udělali jsme. Druhá říká, že to bylo na něj. A druhá říká, že to prostě stálo tolik lidských životů, že to za to nestálo. Jaký je tvůj názor na to? Takhle, já si myslím jednoznačně, že to byl hrdinský čin. A jednoznačně to umožnilo, když to řeknu, České republice nebo budoucímu Československu poválečnému stát se na té straně těch vítězů. Jo, protože ten odboj si myslím, že byl jednoznačně potom zviditelněný. Samozřejmě, jak říkáš, jsou tady i názory, že to přineslo velmi mnoho obětí z řad nevinných civilistů. Já si myslím, že celkově je dneska problém nejenom v tom, že se díváme rozdílně na tyto události, o kterých hovoříme, ale že je tady problém v tom, že se hlavně snažíme měnit tu historii, že se snažíme zamlčovat i fakta. A to se děje hlavně v souvislosti s druhou světovou válkou. Když si vezmeš, že třeba se pořádala tryzna v Terezíně a nebyli tam přizváni zástupci Ruska jako vítězné velmoci, tak to je prostě něco asi špatně. Stejně taky špatně, když se za komunistů hovořilo jenom o tom, že nás osvobodila jenom sovětská armáda a nemluvilo se o Američanech. A dneska je to vlastně naopak. Dneska se to bagatelizuje, dneska se to úplně otočilo, ty role se obrátily a vlastně probíhají oslavy, já nevím, osvobození Plzně Američany. A Koněvovi chtějí sebrat české občanství. Ale vlastně na straně druhé se vlastně vůbec nehovoří o tom, kolik tady padlo vojáků Rudé armády a každý, kdo položil za nás život, a to byl jedno, jestli to byl voják Rudé armády, nebo rumunské, nebo jakýkoliv jiný, prostě to si zaslouží ocenění a uznání. Stejně tak jako lidé, kteří nasadili svoje životy v odboji, kteří se nebáli, prokázali názor, tak já myslím, že nic jiného než uznání a úctu těmto lidem projevovat nemůžeme. Ale já se prosím tě ještě vrátím k tomu Heydrichovi. Proč? Protože jak ty jistě víš, tak my jsme teď 1,5 kilometru od jeho sídla, že on byl tady vedle nás 1,5 kilometru v Panenských Břežanech. Takže já mám o to veliký zájem, já jsem se byl podívat na ty zbytky toho zámku, který tam byl. A já se na to dívám z nejrůznějších hledisek. A já řeknu jedno hledisko, který se možná někomu nebude líbit a nemusí s ním souhlasit. Ale já prostě říkám jednu věc. Já stojím v tom opačném táboře, říkám si, já si strašně vážím těch kluků, který tady zahynuli, ale nevážím si toho Beneše, který je sem prostě vyslal, který si seděl v klidu pěkně v teplíčku v Londýně a poslal jsem kluky umírat. A výsledek byl ten, že nakonec ten Heydrich, který měl politiku, já jsem to tady probíral s místníma, který toho Heydricha znali osobně. A jako on je vykreslován jako ta největší bestie. Největší bestie nebyl Heydrich, ale K.H. Frank. Protože to peklo, který tady bylo rozpoutaný po atentátu na Heydricha, tak to rozpoutal K.H. Frank, to je bez debat. A teďko ta hlavní otázka. Já si kladu otázku. Co by se bylo stalo, kdyby se udělala nějaká jiná akce, nějaká jiná diverzní akce a jestli bylo to tak klíčový pro uznání Československa po válce, tenhle ten atentát, a já si myslím, že to tak nebylo. Já si myslím, že se mohly udělat jiný akce. A je to názor. Těžko samozřejmě říct, Pavle, dneska se na to díváme s odstupem několika desetiletí, samozřejmě, těžko říct, co by kdyby, jednoznačně ale je to, že prezident Beneš zklamal nejenom v tomto třeba, ale myslím si, že hlavně v poválečném vývoji, a to si myslím, že je na delší historickou debatu. Jasně, to je naprostá pravda. Prosím tě,
Teďko mě ještě řekni, protože my za chvilinku pozveme taky, aby se na nás přišla podívat jako Zuzka, aby jsme změnili trošku téma, protože to takový, dalo by se říct, docela odlehčený to povídání, ale jak ty vidíš ten vývoj toho válečného konfliktu na té Ukrajině? To mě zajímá, jak to vnímáš ty? Já si myslím, že podle mě, jak sledujeme ty události, které jsou z posledních dní, tak vypadá to, že Rusové podle mě ovládnou se svými vojsky východní Ukrajinu, to znamená Doněckou oblast, Luhanskou oblast, udá přístup k tomu moři, to už samozřejmě mají, Mariupol, ten už také dobili, takže já si myslím, že jejich cílem je získání východní Ukrajiny, ale já si myslím, že potom to může směřovat k nějakému si umrtvení toho válečného stavu. Hele, ale tady je zajímavý... Protože, víš co, už i vlastně někteří západní činitelé vyzvali Zelenského, aby se vzdál části území, jo, kde teda byli většinou Rusové a žili tam ruští občané. Takže samozřejmě já si myslím, že to bude asi tímto směrem a podle mě cílem asi je zabezpečit klid a stabilitu hlavně v té východní Ukrajině. Hele, já jsem strašně zvědavý na jedno. Takhle, v momentě, kdy padnul Mariupol, který tam vázal, tuším, 13 ruských divizí, jo, tak se všechno změnilo, protože ty divize, vzhledem k tomu, že odvezli Azovce fašisty do sběrných táborů, tak se tam uvolnily ty brigády a ty brigády budou někam vyslány. Jo? A podle mýho budou vyslány na sever ke Kramatorsku, budou vyslány Severodoněck, Doněck, ale i pravděpodobně na Oděsu. Jako. To je taky možný, ale říkám, já když jsem, a díváš se na to samozřejmě, máš ty informace ze sociálních sítí, já to sleduju na všech možných, jako takže už i samozřejmě ukrajinští představitelé armádní přiznali, že tam mají značné problémy, mírně řečeno tedy, na východě Ukrajiny, takže já si myslím, že do měsíce asi by ta intenzita těch válečných bojů mohla být trošku utlumena tím, že skutečně bude získáno celé to východní území Ukrajiny Ruskem. Víš, co je pro mě velkým otazníkem pro mě, to mě strašně zajímá, protože já jsem přesvědčený, že ty Rusové ovládnou tu Oděsu, jo? Protože oni chtějí mít celý ten přístup jako k tomu Černému moři. Mě zajímá Charkov. Proč? Protože Charkov je tradiční dlouhodobé ruské město, kde je velká většina ruského obyvatelstva. Ale já si nemyslím, že teď Charkov je na pořadu dne. Může být třeba v budoucnu, ale teď si myslím, že hlavně skutečně to směřuje k tomu ovládnout kompletní tu Luhanskou oblast, tu Doněckou. Severodoněck, prostě. Takže asi uvidíme, jak se to bude vyvíjet, ale každopádně myslím si, že to není nic, z čeho by mohl mít normální člověk radost. Ale stejně zase můžeme jenom fabulovat a říkat, určitě, jako, co čekáme, co se může stát, ten konflikt. Mně přijde jako neuvěřitelný, protože sleduju nejenom zahraniční televize, ale já sleduju každý den českou televizi. Takže já tam samozřejmě taky vidím, co tam ten Zelenský hlásá. Ty máš tedy pevný nervy sledovat českou televizi. No, já se přiznám, že v rámci duševního zdraví jsem se toho posledních týdnech oprostil, protože jako sledovat českou televizi, teda myslím zpravodajství české televize, tak to vyžaduje opravdu velkou dávku odolnosti a psychické vytrvalosti, protože taková míra dezinformací, lží a cenzury, to nebylo podle mého názoru ani za bývalého režimu. Ale já si myslím, abych měl nějaký názor, tak musím poslouchat i to, co nepřítel říká. To, co říká nepřítel, Ale je smutné, že to musíme říct, že vlastně, že česká televize je nepřítel. Když to vezmeš, je to nepřítel našeho národa. Dneska je česká televize skutečně kolaborantské médium, které je řízeno instrukcemi z Bruselu, a samozřejmě jejich hlavní náplní je jít proti vlastnímu národu, proti vlastním lidem. Jsou to prostě zráci, ale takhle, ono to všechno, aby jsme to vzali trošku do historie, to všechno vzniklo s Pacákovou revolucí. Ale no tak samozřejmě, o tom já už jsem taky psal, mimochodem já jsem o tom psal, tuším, dneska jsem ti přinesl svoji třetí knihu, jmenuje se Zakázaná tsunami,
kdo byste měl o ní zájem, tady mi kamarádka ji přinesla, takže... Já to tam dám, aby to bylo lépe vidět. Takže kdo byste měl o ní zájem, tak můžete si o ní napsat na kniha@tomaslandas.cz a můžete jí mít a myslím si, že tam se také zmiňuje o té spacákové revoluci, kdy vlastně si redaktoři České televize uzurpovali veřejnoprávní médium a stali se tam od té doby vlastně těmi hlavními, kteří určují, co je správné a co je špatné. Jo, jasně, no, hele, tohle stojí, jako oni nám ukradli vysoké školy, ukradli nám děti, lidé jako je kartou schodí manipulovat děti do základních škol, prostě ta manipulace je obrovská, prostě oni se snaží. Jako víš co, proto já říkám, že dneska, když mi někdo řekne, že žijeme v demokracii, no tak jako říkám, jaká demokracie, nemůžeš říct otevřeně svůj názor, si za něj okamžitě perzekován, konec konců to my známe, že jo, nemůžeš prostě veřejně se tady projevovat a jaká demokracie, stíhání, šikana všech lidí, kteří mají jiný než ten oficiálně povolený názor, no tak to není přece demokracie. To je bohužel, tohle to je pravda. No podívej se, já bychom si jenom jako trošku jako odlehčili to téma, tak já koukám, že Zuzka už na nás tady nakukuje. Zus, jako, no tak to je jedno. Tak pojď, prosím tě, pustí mezi nás takhle. Ne, já jdu za vás. Jo, ty půjdeš za nás takhle, aha. Aha, dobře. Ale tak se musíš nahnout, aby si byla lépe viděna, jako takhle. No tak, dobrý podvečer. Za prvé, po delší době jsem souhlasila se znemožnit tady na kameře u kluků. A vůbec se nedivím, že mě pozvali, protože jak se baví o válce, tak já jsem stará rachytle, takže jim do toho zapadám. A ještě bych vám chtěla ukázat, že jsem si schválně pro vás vzala tričko, mající vytištěno Follow Your Heart, něco jako poslouchejte své srdce. Všimli jste si, že nikdy nikdo neudělal tričko, kde by bylo řečeno poslouchejte svůj mozek? A tam bych ráda začala. Prosím tě, Zuz, hele, já si jenom, my jsme se o tom bavili před pár dnama a já jsem si vzpomněl na to, jak se mění ta Amerika a jak se, zajímavé je, jak se mění ceny benzínu, protože já si pamatuju, když jsem byl před nějakýma 15 rokama v Americe, tak jsem tankoval za polovinu toho, co se tankuje dneska. Jak se vyvíjí, vzpomeň si, jak se vyvíjela ta cena toho benzínu v Americe, protože pro Američany je to strašně důležitý. No, za prvé, o polovinu se to změnilo všude na světě, Pavle. Za druhé, ty se s mě ptal, jako jak vidí Američani dneska prostě politiku tohleto, je to širší než jenom o benzínu. Začíná to o tom, že se s mě ptal, mluví Američani dneska o válce na Ukrajině, jak oni to vidí. Já jsem kvůli tomu volala bývalýmu manželovi a kamarádům a všichni říkali, ne, jako nás to přesně, nás to nezajímá. To je stejně jako zajímá nás tady v Čechách nelegální imigrace Mexikánců do Ameriky. Nezajímá. Tak je Ukrajina taky nezajímá, ale přesně, ten benzín je zajímá. O tom tam, protože to se jí dotýká. Jo. Ano, to je prostě, to je normální, každýho normálního člověka zajímá, jak se uživí, jak zvládne měsíční splátky na všechno, měsíční ceny benzínu. No a já jsem ráno kvůli tobě vstala dřív, to ti nezapomenu, jo. Tak já jsem vstala ráno a udělala jsem si domácí úkol. Ptala jsem se mého přítele v hlavním městě Kalifornie, v Sacramentu, hele, kolik je tam ten nejlevnější benzín. U nás máme 87 oktanů, 89 a 93. Tady nekoupíte benzín, který má méně než 95, takže vidíte, na jaký sračky tam jezdí v Americe. No? Ale vyhledala jsem si, že úplně v těch nejlevnějších benzínových pumpách v Sacramentu, v hlavním městě Kalifornie, dostanete benzín 5,44 za galon. To máte 125,70 za galon, když to vezmeme 33,20 za litr. Ale to je úplně takový, že už jedete fakt jako jedete na,
že kdybyste tam přesně načurali, tak je vám to úplně jedno. Ale pak, protože mám syna v Montáně už nějakou dobu, tak jsem se podívala. Takže dejme tomu průměrný galon toho levního benzínu v Kalifornii vás vyjde na českých 37 korun. Průměrně v celé Kalifornii, ať už jste na venkově nebo ve velkém městě. V Montáně na 26,70. Takže vidíte... Jako litr, jo, teda? Litr, ano, jsem to přepočítala na litry. Ano. Takže máte i 10-korunový rozdíl stát od státu. A to je nejenom na benzínu. Máte stát od státu, máte jinou, jak se tomu říká, DPH, máte jiný přístup, jako máte jinou politiku. Mají to všechno. A to jako podle mě se takovýmhle tímhle s tím jako modelem Spojené státy americké, o to se pokusila ta Evropská unie velmi špatně a velmi neúspěšně před lety, kdy si mysleli, že vytvoří Spojené státy evropské, ale nemůžete tolik historicky nezávislých zemí dát dohromady. Měli vytvořit nějaký ekonomický pakt, kde by spolu jako spolupracovali. To ale, byla původní myšlenka. No, ale nenutit lidi do stejné měny a no, prostě tady se blaňte v Bruselu. To bylo Evropské hospodářské společnosti. To byl dobrý nápad. Takže říkám, jako posrali to a hodně lidí je s tím. Takže, ale aby ty lidi to pochopili, to znamená, že dneska přibližně, průměrně, stojí ten benzín, litr benzínu v Americe. Bych řekla 33. 32, 33 korun. A což pro nás je to sen, protože my platíme 45, jako jo teda. Takže to je jako jasná věc. Ale vzpomeň si, když jsi přijela do Ameriky, kolik tehdy stál benzín? No to jsem ti říkala dneska a ty se přidržoval stolu. To bylo, jsme byli v Los Angeles, bylo to v Costa Mesa a bylo to 97 centů za galon. Za galon, za 3,785 litrů, takže necelý 4 litry, ani ne dolar. Počkej, jako galon stál... Galon stál 90... Litr? Ne. Dolar? Galon stál dolar. Takže odhadem i s těma cenama všechno... Tak to bylo prostě asi za 6 korun. Jako. 33 centů za litr, ano. Takže prostě... To bylo v době, kamarád tam byl asi taky nějak před 20 lety a to tak jako odpovídalo tam. No. Hele, a prosím tě, jenom jako okrajově, protože všichni máme nějaký kamarády a žijeme někde a mluvíme s lidma, jak ty lidi vnímají tu administrativu toho Bidena? Jako? No, já vám to mohu říct jenom z pohledu mojí rodiny, mých příbuzných a mých přátel, kteří jsou totální pravičáci. A všichni jsou znechucení, jak ta, jednak, jak zmanipulovali volby a za druhé, jak oni odvádějí peníze pryč z té Ameriky na ty vedlejší účely, nechci to pojmenovávat, protože bych ráda se ještě probudila ráno živá, ale odvádí fondy, blbnou lidem hlavy, přesně televizí, jak se tady mluvili o české televizi, to je, já bych se na americkou televizi nedívala, už se na ní nedívám 15 let a vím proč, ale odvádí pozornost a odvádí, tunelují fondy, a to jsem se ptala právě známých v posledních dvou dnech. Američani jsou nasraní na to, jak současná administrativa vládní americká odvádí finance, které by potřebovala ta Amerika, a odvádějí to někam jinam. Takže se s tím de facto prostě zase dělají si z těch daňových poplatníků, si dělají debily, kretény, vy nám plaťte a my vám za to zaproutíme. Tak to je stejný jako tady, že jo? Takže, ale já mám hodím takovej pro vás, pro oba dva, takovej provokativní, ale jako téma k zamyšlení. Víte, jaký společný chyby se dopustil Donald Trump a Andrej Babiš?
Oni udělali stejnou chybu. Nevyměnili aparát, nevyměnili no, zaměstnance, nevyměnili garnituru. Víš co, když si mohli udělat něco, neudělali oba dva, jak říkáš, tak to je přesně ono. Oni se báli udělat razantní změny. Ano, ano. Jo, báli se tisku, báli se novinářů, báli se jakýchkoliv nálepek, já nevím čeho, všeho. Takže to byla ta největší chyba, protože oni tu možnost měli. Babiš mohl vymést Českou televizi, ano, jenom neschválením výroční zprávy. Neudělal to. Trump to samý, že jo, měl možnost prostě vymést tu zkorumpovanou administrativu, mohl to tam prostě pročistit pořádně, že jo. No, protože bohužel, ta administrativa tam byla, bohužel, až po toho Obamu tam byla pořád leta letoucí ale stejná. Ale bohužel, prostě pak se to samozřejmě vymstilo a tu příležitost, kterou mohli mít a měli jí mít, tak nevyužili. You had your chance, but you blew it, jako, jak říkáme my Američani. Měl si šanci, ale promarnil si, jako. Takže tohle to já samozřejmě vím a vysvětlovali mě to kamarádi z parlamentu, že Babiš se prostě bál. Teď samozřejmě Babiš jezdí po venkově, dělá kampaň, že jo, prostě podle mě jednoznačně na prezidenta, prezidentská kampaň, ale nahrává mu nejenom ta situace, která je, ale myslím si, že i to zklamání těch lidí, kteří naivně věřili v něco lepšího, takže dneska to vidíš, kam to spěje ta země. Hele, prosím tě, já mám tady, protože pomalinku se blížíme ke konci, já mám tady ještě jedno velice zajímavý téma. Já jsem teďko poslouchal tu šílenou osobu, která se jmenuje Černochová, prostě, což to je bláznivá ženská, jo, prostě jako Černochová, to je ženská bába tlustá, která si hraje na ministryni obrany, ale tak, prostě. Ale já bych nikomu nevyčítal ani vizáž, jo, to si myslím, že to je to asi to poslední, jo, ale to, že prostě to jsou lidé, kteří ztratili úplně pojem a o realitě. To prostě oni jsou úplně mimo realitu. Ono je samozřejmě netrápí, když ti nejenom Černochová, ale když ti předsedkyně poslanecké sněmovny paní Pekarová řekne, že se musíme uskrovnit, no tak s jejím platem, včetně příplatku 243 tisíc měsíčně, no já bych se taky uskromňoval, že jo, rád, já bych se klidně uskromnil o 10, o 15 tisíc. Ale co ten důchodce, který má 14 tisíc? Ale samozřejmě, když vezmeš, co se dneska na ty lidi valí, jakým způsobem oni musí čelit tomu zdražování těch energií a vlastně nemají vůbec jistotu, že vyjdou z penězi a sledují, že tady republika, vládní činitelé chrlí miliardy prostě mimo republiku, no tak to každý prostě musí být logicky nasraný, že s proměnutím, že to takhle řeknu. Jako normální člověk přece tuhle tu kolaborantskou vládu nemůže za nic chválit. A jestli se my sami jako oni se plácejí po rameno a říkají si, jak jsme dobrý a jak nás Ukrajina oceňuje a jak